Takže přátelé, já vás tady zdravím ve zbytcích své jedové chýše, protože, jak je asi zcela evidentní, tak plány s rychlým přestěhováním nejdou úplně podle plánu. Nicméně, abychom tady nedělali zbytečně dlouhou díru, takže se vrátíme přesně tam, kde jsme minule skončili a jdeme se podívat na další kousek milé Red Faction. Parker, go out the way I came in. Someone's waiting outside for you. There's something you need to do for me. He'll explain. I don't have the time. 45 seconds to self-destruct. Teď to tady jenom velmi rychle luxuju, protože už máme nějakých necelých 40 vteřin na přežití. Jo, teď já už jdu, já jenom luxuju. 30 seconds to self-destruct. No, to možná nebylo chytrý, ale snad to stihnem. Seconds to self-destruct. Evidentně jsme to stihli. Tak, a co nás čeká? Orion says EOS was planning to bring a computer disk to Altor's communications center. EOS had contacts in the Earth Defense Force. She thought they'd send a rescue fleet if we put out a distress call. The comm center's at the end of this canyon. Let's deal with the canyon first, then look for a way up to the comm center. Aha. Takže máme doručit disk, který nám pomůže zavolat na pomoc Zemi a oni pro nás přiletějí, ale potřebují to mít tak oficiálně. Jo, jasně. Skurvená byrokracie. Are you Parker? Io said that if she didn't come out, you would. And she said to give you this computer disk. I don't know why. We need to go to the far end of the canyon. I'll drive. You hop in the back and man the gun. OK, ty řídíš, já střílím, chápu, kamaráde. Jo, tenhle typan nám dal ten disk, kterým teda budeme volat na pomoc Zemi. OK. Boom, diddy boom. It was rough getting here, and I don't expect it'll be any easier getting back. Jak to, že ještě dejcháš? Teď jsem tě zabil. Tak, hele, ty vole. Jste nesmrtelní hajzlíci. A kurník šopa. Připadám si skoro jako Rambo. Až na ty životy toho Hamdu. Není úplně optimistický. Kolik jsme měli původně? 500? Jsem se nekouk, nepamatuju si. No. Doufám, že jeden boss fight jsme přežili a... No, OK. Cípy! Hodná. Hoši nám slehli? Co? Je za náma něco? Ne, nic. Dobrý, aspoň že tak. Tak co? Už tam budem. O, velké slané šéfovi čokoládové koule. Cípni! Somewhere down there is a natural tunnel that Altor used as an outflow pipe for the sewage system. Tak jsme jízdu asi přežili. That's the only way up from the canyon floor. It was blocked by a landslide about 6 months ago, but Altor cleared it off. Co ty? I have my orders. Jo, ty máš svý rozkazy, no to je hezký. No. A jak to, že máš rozkazy, teď nejseš voják, jsi dělník? Ty bys měl jít předáka, chlape.
No, ale jen ti pak bude dávat tak, no, ne, jedno asi, že. Co? Prolezem dírou, děravou, strašlivou, strašidelnou. Ne, zase tyhle mrchy. Tak blbě trefujou. Víte co, jako na to, že to jde zabít na 2 rány, to hejbe hrozně rychle. Co, tady je nějaká voda, tamhle nějaká větračka, takže půjdeme oklikou, chápu. OK. Jo, hele. No to jsou mi, ty vole. 2000, ty brďo, animované řasy. No jo. A jak zase na tu dobu nevypadají špatně. Já můžu vlastně spod vody, že jo? Jedna potvora, že je tam ještě druhá. Ale není jenom druhá! OK, tohle bylo víc štěstí než rozumu. No jo, tak jdeme dále, tunelem dále. Co pak tady máme? Aha, tamhle se nám zase vrtí něco. Tak já nemám ty CS-kový reflexy, jak mám tohle dělat? S karpálním tunelem kovářským zápěstí. Nikdo ani slovo, jasný? Díky. Got some more bad news for you, Parker. Orion still hasn't heard from EOS, but that's not the really bad news. Once you've sent the message from the comm center, we still have to get the fleet in here. Ultra has a system of laser satellites orbiting Mars. They'll tear the fleet apart unless we disable them somehow. There's a space station that controls the satellites. We've got to get you up there. Jo, jasně, takže nejenom, že oni nám sem sice pošlou pomoct, ale taky Ultor má okolo celou Marsu. I don't think she made it. First, EOS is lost, and now Ultor sent in reinforcements. They've kept a regiment of mercenaries in reserve. Now they're coming out. The Mercs are led by Colonel Masaka, a real nasty piece of work. They're all butchers, and she's the worst of them. Je, dobře, takže sumarizace. Takže ještě ke všemu je okolo celého Marsu síť satelitů, který jsou schopní tu flotilu, která nás má zachránit, zničit. My ji musíme vypnout. A ještě ke všemu jsou tam nějaký nechutný žoldáci, který vede nějaká mrcha. A vypadá to, že EOS to odskákala. A my si tady zatím lezem kanálama. No, okidoki, jak příhodné. I don't know how much longer I can deal with this crap. Hey, I'd rather be down here where it's quiet than up top where all hell's breaking loose. I guess, but it really stinks down here. In a couple more months, you won't even notice. Wait, go away. I hate Leave me alone. Too. Zatím jsem vám nic neudělal, hošani. Don't hurt me. Please. Tak co, jste mrtví? Jste mrtví. Tak snad jste mrtví. Co řveš? Vždyť jsem ti nic neudělal. Ti mám dát pusinku na čelíčko, kamaráde. Je tam ještě jeden. Vylez. Tak pojď, Kemo. Já se s tebou nechci honit. Bojíš? Nebo...
Oni tě ty třísčivý střely prostě jenom rozmáznou. A tady je jenom díra. Tady jsou dveře, tak pojďme do dveře. Co je za dveří? Za dveří je přechodová komora, čili se dostáváme úspěšně do dalšího levelu. Hajta, že tady to budou. Tak. Co tenhle, taky se s náma urve? Žábryky nevidím. Now for the hard part. The console you need to reach is at the highest level of the comm center. Aha. Takže jsme v komunikačním centru a aby jsme poslali tu zprávu, tak musíme až úplně nahoru a evidentně lezem velmi ze zdola. Tak jo. Padni, vole. Co je tady něco? Munice tu je. Help! Help! I'm on your... Jo, říkejte mi srabe. Skvělý. Did you hear gunfire? Something's going on. Just stay here and do your job. Let the guards and mercs handle it. That's their job. Odkud? Tohle odkud se vyrojil. Jasně, fair fight, chápu. Tady někdo šmajdá. Jo, to jsou tyhle, no, okay. Tak co ještě v tom budníku, je v něm něco? Protecting today. Preserving tomorrow. OK. Sympatické slogánky, hádám. Co máme zde? Brněníčko by nebylo? Nebylo, chápu. Okidoki, takže tudy. Tohle jsou noví animáci, jestli jsem si toho všim správně. Jasně, a máme nový kvér, bude sranda. A to jsou zřejmě ty milí žoldáci, o kterých byla řeč. There are mercenaries in the comm center. They're starting to appear all over the complex, taking over from the security guards. Yeah. They're killing every miner and guard they see. Tak jo, tak žoldáci se s tím neserou a vraždějí úplně všechno, aby to dostalo nový rozměr. Tak co, že bychom se s těma gardama steamapovali, jako? Taková myšlenka. Co je jako, enemy of my enemy is my friend? Ne? Ne? Asi ne. Aspoň, že z nich padá nějaký ammo, jo. No, dobře mě prošťouchli, jo. Furt ještě tam mám vzadu skovat nějaký lékárny, tak se můžu vrátit, jo.
Furt menší strbárna než loadovat. Říkám já. Neprolezu. Oh, díky. Já si ten raketomet nepřebiju, já debil. OK, 22 životů, to není dobrý. Vidíte to, ten hajzl, kolik toho ustál, tyjo? No, jsem dostal dobře naloženo, tyjo. Nebudu říkat, že by se mi to líbilo, ono se mi to nelíbí vůbec, tyjo. To byl dobrý průser, tenhle masakr. Okidoki. Jo, tak tady mám lékárničku. Lupí do sebe. A já si na ně musím opravdu používat ten jejich kvér, protože nezdá se, že by na ně všechno ostatní nějak moc zabíralo. Ne? Dobrý. Tady to ammo mám plný. A tam nic není, takže zase zpátky. Okidok. Tohle je dost vodoštičku, jo. Jsme měli živůdky, měli jsme brněníčko. Co máme teď? Pendrek. Hubu rozbito. Pek, to nejhorší, jo. No jaký jsme vyplejtvali docela dost munice. Jsme vyplejtvali, co já tady mluvím v množném čísle. Já jsem vyplejtval, protože jsem dobec. No dobře, jsme se krapet vyhojili. Oh fuck! Dobře. Beru na vědomí, smír s váma nebude, když se nás snaží zabít všechny. On po mně s bazukou, ten kréten. Nechutná. Dobře. Dobře, ale tím pádem máme teda tuto cimru vyřešenou. Tady jsme byli. Tady jsme nebyli, že? Tak bychom tam možná vůbec nemuseli chodit. Nebo jsme tudy přijeli. Teď jsem zmatený. Ne, jeden furt nahoru, jasný. Takže já jsem si mohl celou tu opičárnu a celý ten souboj, který by byl úplně k ničemu, jenom jsem ztratil. Jak jsem si mohl ušetřit. OK, chápu. Proč se mi tohle ani trošku nelíbí? Někdo ty šmejdy? Tak. Ale mi to solí přímo do ksichtu, ten mrdek. Mrdátor, ty vole, já omlouvám se za svou extrémní vulgaritu, ale tohle bylo velmi nepříjemné střetnutí prvního druhu. Si děláš srandu, ty vole, kolik tady těch značků je?
Jo, tak jdem asi nahoru do toho komunikačního centra. To já se omlouvám, jestli tady teď nejsem zrovna moc mluvnej. Tohle je docela enervující scénka, pánové a dámy. Ty vole, ještě turetu na mě. Don't hurt me. Please. Dobře, jsme nahoře. Toť věc prvá. Tamhle je satelit, toť věc druhá. Do Mercenary Quaru máme náboje 3. Předpokládám, že jakmile to zapnu, tak na mě nalítnou. The console you want is under the windows that look out onto the transmission dish. Kdeže je ta konzole? A jo, jestli mi nadáte, že mi to teď řek a já jsem debil nedával pozor, tak máte naprosto I haven't pravdu. done anything wrong. Satellite control. I'm on your side. Jo, aha, to tady jenom je to velký jak kráva, na to nekoukám, ok. Sure hope this works. Trochu připomíná Quake 2 tohleto. Jasně, tak. Nemůžu říct, že jsem tohle nečekal. The airlock at the tower space is open now. I hacked into the security system and overrode its locks. Ale co tady zase? Please, leave me alone. Ty vole, kolik tady těch zmetků je a co to mají za kvéry? No dobře. Ano, že v té hře ta pulzní puška je, to vím. Že je tady za těma dveřma poprvé, to si nepamatuju. Die, miner. Jak ona ta mrcha vlastně funguje? Pokud vím, tak ona je... A, funguje přes zdi. Dobré vědět. Snad z někoho vypadlo nějaký zdraví nebo brnění, tyjo. Brnění, dobře. Lepší by byla ta druhá varianta, ale lepší něco nic, že jo. Darovaný koni. OK. Takže to byla všechna tato zlatíčka. Ty vole, můžu já se backtracknout pro ten health? Ne, když jsem ho všechny sežral. Nedával smysl. Oni nám tady takhle někde něco štědře nechali za rohem. Tak jo, tak jdeme dál. Remember the miners on the shuttle that got blown up? To get you to the space station safely, we need to take out Alto's missile defense system. Jasně, takže The jak tram nám... tunnels go to Missile Command. There's an entrance to the tunnels through this canyon. Jasně. Takže musíme se tady někam dostat kanionem, aby jsme vypli The raketovou mercs have obranu. fortified this area. Keep moving and keep your head down. Jo, jasně, tady to bude veselý, evidentně. Tak na to zkusíme jít chytře.
Tak jsme na to šli chytře. To get you to the space station safely, we need to take out Alto's missile defense system. The tram tunnels go to Missile Command. There's an entrance to the tunnels through this canyon. The Mercs have fortified this area. Keep moving and keep your head down. A předpokládám, že ta laserovka nás dává na jednu ránu. A ty obrnění šmejdi, co je mají, jsou na 2 rány ze snajperky. Možná, kdybych mířil na hlavu, ale... Ježiš, čím to pomáhá střílet. Něčím velmi průrazným, zcela evidentně. Tohle. To si děláš... To si ze mě děláš podprsenku. Co, kde jsou ty dva, co mi vlítli dozad? Oni se určitě spounou ve chvíli, kdy se někam pohnu, že jo? Aby to byla větší prdel, tak oni se nastartují někdy tady a teď. Dobře, 17, jo, bereme. Ještě další, ty vole. Valit jsem tě uprostřed záměrného kříže, ty špejde. Tyhle turety jsou opravdu velmi výrazný problém. A dám, že tohle slouží na jejich zlikvidování. Tak co? Pojďte se? Ne? Já jo. OK. Asi upgrade. Ještě to přežít. Lékárnička. Super.
to miners! Aha, tohle na vás funguje, chlapci. Tak, dobrý. Já jsem spocený jak vrata od chlíva, tyjo. Jo, jasně, chápu. Ne, nespadnout z žebříku, nespadnout z Half-Lifeovýho žebříku. To se nedělá, to ví to šklivá smrt. A už jsou tady kluci. Čauky boys, hádejte co? Já už mám taky, pojď. You're dead. Yeah, maybe. Very probably. But you are dead too, you fucker. You don't have a Okay. Nemůžeme tvrdit, že bychom na tom byli dobře, ale jsme na tom lépe, než jsme na tom byli. A jsme výrazně nasranější. Jo, to je. Ne, no. dice. Code yellow alert. Intruder in tramway system. Security response level 2. Tohle já nevím, že neprošlo. Zkusíme se rozhlédnout, jestli najdeme ještě nějaký život. Jo. Jsme fakt těžce vycucení. Aspoň to berním. Halt or die. Ono z 12 životama se to blbě kecá, no. Co mám říct? Aha, tak jo, tak backtracking nebude, zpátky nás to nepustí. No, takže tím jsme... Já to ještě zkusím, ale buď to jsme tímhle pro dnešek skončili. Já musím část toho udělat znovu. No, nebo si zahraju na tvrdého chlapíka a zkusím to dát i tak.
Nic tam není, bylo to, není to, OK. Code yellow alert. Intruder in tramway system. Security response level 2. Ano, jsem takový srab, že zdrhnu až sem. Víte, jak to na mě čouhá? Tohle dobré. Halt! Halt or die. You Ty vole, už jsme dokonce dostali nějaký životy, ty. My to možná i rozdejcháme, tuhle šílenost. Ty vole, že by... Z nejhoršího jsme vevnitř. No, z nejhoršího není úplně pravda, ale... Parker, EOS here. I found the antidote formula and got out of there. Glad to Takže see you made it žiješ. too. We've got people synthesizing the antidote now. Then we'll see if it works. OK, But takže... you've got to get up to that space station and disable the laser satellite network. If that defense system is still working when the EDF fleet shows up, they'll get blown out of the sky. Aha, takže EOS to přežila, lék na plague se syntezuje a my musíme sundat ten network, aby jsme to zachránili. A já nejsem trader, já jsem dělník, ty debile. Já jsem byl vždycky na druhé straně. OK, tak tohle nám nevyšlo. Protože já se tady prostě můžu... Já se můžu na tenhle fight vysrat. I found the antidote formula and got out of there. Glad to see you made it too. We've got people synthesizing the antidote now. Then we'll see if it works. But you've got to get up to that space station and disable the laser satellite network. If that defense system is still working when the EDF fleet shows up, they'll get blown out of the sky. Už jsem to na vědomí jednou vzal, jenom vím, že tady teď nevystupuji a potřebuji si ušetřit co nejvíc životů, co to jde. Potřebuji trefit tebe, protože ty máš.
Ne, ty jsi debil s kulometem. To s tím nebezpečným fajem mám skrky. Try me, miner! Ne, nejsem sebevrah. Když se můžu kryt, tak se kryju. The command center's at the back of this building. I've jammed the missile bay doors closed. All you have to do is send them on. The missiles will explode in the launch bay and destroy that part of the complex. Tohle nemůže být takhle postavený. Není. Tak jo. Jo, hra si uvědomila, že s náma velmi dlouho, velmi těžce vyjebávala s tím healthem, ale je to hra, má to být těžký a někam se máme dostat až jenom po nějaké snaze, že? Teď do prkníka. Dobře. Please. Takže teď si tohle naplánujeme. Jo, ono nám to tady naznačuje, co máme udělat, že? To je od těch starých her vždycky tak hezky. Debilní tureta. Sneak peek. Code Red alert. Intruder in Missile Command Center. Security response level 1. Say your prayers, miner. Ty vole, ne! Tři ty zmrdi! No, dobrý, takže zase. Takže vám to vyhlásí ten druhý poplach a proč mi to neskusíme takhle? Code Red alert. Intruder in Missile Command Center. Security response level 1. Především třeba totiž vyšermovat v první chvíli. To je taková sviňárna.
Retreat or jump. Ale... I'm on your side. Mě prostě dáš za třetinu životu, ať udělám Halt or cokoliv. die. Don't hurt me. Please. Jo, takhle, tímhle do tebe musím. Tak, tím řeším. Please. Leave me alone. Seberem trošku nějaký fancy munice. Pitý plechovky, ty jsou mi tak platné. Dobrý, tohle máme plný. Wait. I'm on your side. Jo, seš, nekecáš? Tady. No, munice, žlutky, OK. Tak to tady půltíme a já myslím, že tímto asi dneska uzavřeme, bo tohle byla relativně náročná sekce. Jak dlouhý to máme, netuším. Tohle máme nabitý naplno. Že ani nejsme nějaký jako vyplejtvaný nebo cokoliv. Je tady ještě někde něco, co najít? Je tu něco? Ne, to je... Ne. Jasně. Zdravíme dělný lid. Jo, to vypadá, že je to asi všechno. A co ty už seš vyklidněný? Když na tebe nebudu dávat kšeftem. Když na tebe nemá ukvérem, tak už ani neřveš. Vidíš. No a pak jaký jsme prý násilný hovorami dělnický lid. Vzhledem k tomu, že jsem si to právě před pár vteřinama savenul a že jsem teď schytal takovouhle nádhernou tečku do ksichtu, tak bych to tady dneska asi uzavřel. Děkuji za pozornost.